Lesu zdar. Po trošku takové pauze, co se týče videí. Jak jsem avizoval předtím, já tady objížím teďko takovýhle podobné místa a vybírám z toho jednotlivý kusy, co ještě je třeba teďko před tím začátkem nějak udělat. Něco poslouží jako lapák a tak nějak různě jsou tu nějaký vejvraty a podobné věci. Tadyhle nahoře v trošku nezvyklý pozici luďánek dělá si vejřez. Takže já jsem mu tady nechal tady nějakých ty jsou nějaký takový jedničky, dvojky, něco je tán luka. Takže si to veme do vejřezu, tuhle to je to hned na cestě nebo u linky. A on tam teď dodělá ještě nějaký starý kůrovčáky. Suchý, úplně to jsou suchaři jako blázen. Já nevěděl ani, jestli budu dneska ještě něco točit, protože je to takový přejižení. Zatím, co jsem dělal, tak to byla tragédie, jakoby, co se týče hmoty. Teďko, aspoň nějaký teďko, že bych natočil tady nějaký 3 kousky, možná 4, co by za to stálo, nebo stálo. Tohle to je zase na prach, tady ten zářez tu z té strany. Takže nejsnažší varianta samozřejmě, za prvý je to tady do volného a za druhý tady je to schnilý, takže tady to využiju, jakoby jsem to ten drbet poupravil do zářezu a to, co je v úvozovka trošku zdravější, tak si nechám tady, kde můžu zapřít, jako opřít se o klín a co mi to ten drbet podrží, no, takže to tam frkneme někam do té paseky. Luďan nám do toho vyhrává s 550. Třeba tak. Ťuk ťuk, luďánku. Tak počkáme, až mu to padne. Tak šup. Už to běží. Jo, mistr dělá 2 na jednou. Ten je jinde. Ten je jinde. Ty vole. Tak jdeme na něj, no. Tak, nechci nějak o tom špekulovat, ale takhle nějak jsem měl představu, aby vedle těch halt to spadlo, když se to bude sklízet, aby člověk zase neudělal bordel takhle do tuhle toho, no. Uvidíme, jak ten zbytek tak nějak šikovně k těm haldám, aby se to ancvají tady sklidilo. Mordě, ten jí prohání. Tak, teďko ještě tuhle ty 2. 1, 2. A budeme se asi přemysťovat. No ne, asi. Určitě.
Tak, do haldičky jako do peřiny. Chvílema to foukne takový ledový. No, zrovna já taky jsem taky v tom stínu pitomým. Tak. To by bylo. No, tady je to o dost lepší teda. Vítr takhle. Puchejř. Hřeje. No a no, tady vidíte, tuhle to natáčet nebudu. Tuhle tu žebretu. Tady jsem si vyhodil dvoják. No, potom asi nějaký tady kousek teda natočím. Tuhle to tam nafrkám tam takhle, jak mi jde vítr. Takže to aspoň využiju a on si sem potom Luďánek zajede. Tady to jsem dělal někdy na podzim. Ale kdybyste mi zmlátili, tak si nespomenu už, co to bylo za měsíc. No, takže já se potom přihlásím, až tohoto tady vypleskám a něco připravím. Tak teďko teda tadyhle ten. Tak nahoře to ještě zelený, ale až tepřive teďko nějak se to začalo loupat, jo. Tak honem, upaluj. No, ono je to takhle prostě větve. Moc se tomu nechce. Ale toto jako komplikace není. A to drobíček povolíme a to by mělo být dobrý. Aby to kdyby byl trošku dál od nich, aby drobíček nabral. Ale no, ono jak to stojí vedle, tak. Ale to tak je, no. Potřeba bych ho tuhle někam do tuhle ty díry takhle hodit. Nevím. Mám takový pocit, že to trošku ty větve strhnou takhle doleva a je možný, že se to pověsí tady takhle nahoře, ale když tak bych mu pomohl potom tadyhle tím, no. Tak uvidíme, co to udělá.
Jaj. Hele. Dobrý. To je paráda. Takhle nějak jsem si to představoval. Já jsem nechával menší nedořez, aby to zbytečně nebrzdilo dole, když mi fouká takhle dozad. Takže good. To je good. Dneska konec teda. Tam zůstaly nějaký tři. Dole ještě jeden a teď jsem koukal, ono je celá tuhle ta skupinka, to půjde dolů taky, takže to necháme na příště. Teďko, já jsem se sem doskákal přes tu paseku, ale linka je nahoru, tamhle se napojuje dolů, tam byl ten vývrat, tam tu jsem přijel, ale já to zkusím vzít nahoru. Tam už jsem byl taky a tam to je takový, že bychom mohli otestovat tady ty pryže. Drobit je to tam jakoby nějaký takový potůček, taková stružka. Čůňací to tam drobit rozmašírovali, tak uvidíme, jestli ty pryže si na to troufnou. No, co pak troufnou, ale aby se tam nezůstali vyset. Tak ono to zase není tak divoký, jak jsem si myslel. To jsem si myslel, že jak jsem tu byl posledně, že to bylo rozhňapaný víc, ale no, když už jsem to zapnul, tak to zkusíme. Tam asi to pokoušet nebudu, tyvo, tam je jáma jako prase, ale spíš to vemu tady, no, mohl bych to vzít dále po té hraně, ale když máme ty nové pryže, tak to zkusíme vzít tady. Někudy, no. No, takže nevím vůbec, jestli to tam mám dát tuto, protože to jako žádný zázrak teda, ale dobrý, no, tak ještě, aby to tu ty gumy neprojeli. Tak jo, kamarádi, mějte se pozitivně a zase někdy příště, ahoj.